Dobrý večer, jsou tu úterní Euromiliony. Máte už dovolenou za sebou, anebo vás se teprve čeká? Co takhle vyrazit někam za exotikou? Na Havaj, na Bali, nebo máte nějakou jinou oblíbenou destinaci? Pojďte si peníze na cestování vyhrát v loterii Euromiliony. Aktuálně máme v jackpotu 55 milionů 700 tisíc korun. Všem z vás, kteří jste si vsadili, držím palce, no a pojďme losovat. Doplníme důležité údaje, je 5. srpna, losujeme celkem 7 čísel, vše za přítomnosti státního dozoru a notáře. A máme tu první číslo, 21, 4, 9, 22, dále 8, 15 a chvilka napětí před posledním číslem, 10. Připraveno je i druhé osudí. A v něm losujeme jedno jediné číslo z 5. A bude to číslo 5. Aby jsme byli kompletní, tak přidáme ještě eurošanci. Doufám, že jste sami sobě dali šanci na výhru a zapojili se do této hry, ve které losujeme 5 číslí. Správná kombinace je tady a je to 587,96. Máme odlosováno a co byste řekli tomu všechno pěkně zrekapitulovat. Z prvního osudí jsme vylosovali 7 těchto čísel. Ze druhého osudí potom číslo 5. Jak jste dopadli, tak to v tuhle chvíli zjistíte díky obrazovce, protože tam právě v tuhle chvíli vidíte tabulku předpokládaných výher. Uspěli jste? Pokud ne, tak nezoufejte, protože ještě je před námi druhá šance. Vezměte do ruky svou potvrzenku a pokud se kód z ní shoduje s tím, který v tuhle chvíli vidíte také na obrazovce, tak to znamená, že vyhráváte 20 000 korun za každý vsazený sloupec. A já doufám, že jich je co nejvíce. Teď vás budu lákat na příště, protože nás čeká fantastický jackpot. Tentokrát to bude 55 milionů 900 tisíc korun. Další euromiliony opět v sobotu. Tak se dívejte, vsaďte si, no a přeji krásný večer.